V posledních dnech zažily školy na Klatovsku přívaly nových žáčků, kteří se přišli zapsat do následujícího školního roku. V některých místech zaznamenali oproti jiným ročníkům větší zájem. Příkladem je Masarykova základní škola v Janovicích nad Úhlavou. Dnešního zápisu na naší škole by se mělo zúčastnit 48 pozvaných žáků. My v podstatě ty děti domlouváme po dohodě s mateřskou školou Janovice nad Úhlavou a Dlažov. Další děti přichází z FOD Klokánek, který sídlí v Janovicích, a další děti ještě z ubytovny, která je vlastně na místě bývalých kasáren. Pokud všichni dorazí, budeme velice rádi, protože bychom rádi otevřeli dvě první třídy v příštím školním roce. A to se vlastně trošičku bude odvíjet od počtu odkladů. Věřím, že se s rodiči vždycky dohodneme a budeme moc rádi, když všechny děti budeme moci umístit a otevřeme dvě první třídy pro nový školní rok. Dnešní zápis je motivovaný 4 ročními dobami, jaro, léto, podzim, zima. Děti procházejí jednotlivými obdobími, plní zde úkoly, sleduje se tady vlastně, jakou mají paměť, jak vyslovují, jak vnímají obsah písniček a básní, které jim tady předvádějí děti z 5. A. Ověřujeme si znalosti, v oblasti si znají všechny barvy, jak dalece už se umí orientovat v matematických představách, množství znalostí čísel. Sleduje se tady vlastně i jemná motorika dětí, jak umí držet tušku, jak malují, jak umí držet nůžky, stříhat, skládat. Oni si hrají, ale my v podstatě je tady celou dobu sledujeme, jak jsou schopné, jak jsou připravené, a musím říct, že jsme velice překvapené, protože děti ovládají spoustu věcí velice dobře. Povídají si s námi, zpívají s námi. Děti z 5. A si připravili i písničky, které jsou právě motivované těmi obrázky, takže děti se zapojí, pokud písničky znají, tak s námi i zpívají, a myslím si, že snad se jim to líbí. Až všechno splní, a když to splní dobře, dostanou od nás upomínkový list a sluníčko, které jim bude svítit na ten jejich další život, až budou do školy.